Lidi, já vás tady vítám u mého prvního videa z našich víkendových blbostí. A tentokrát tady máme souboj s Akinátorem. Nevím, co bych měl zkoušet. To jsem se měl možná předem vymyslet. Jak já úplně ujíždím na anime, tak chci zkusit třeba nějaký anime. Oni. Smys? Jo, docela dost se mi to seká. BTV. Není starší jak 50 let. Uvidíte, kdo to bude. Ale dělej, podvrž mi to. Není Čech. Není Američan. Tak co je famous? Co to je famous? Dej, přeložte to. Teď jsem zdrhnul do mikrofonu, pardon. Tak dejme tomu, nevím. Moje angličtina není zrovna dvakrát tak dobrá, takže to neto. Tady to mi až moc vadí ty reklamy. Není reálná. Ano, je to kluk. Tak co tady máš dál? Ano, je i ve videohře. Nebojuje s mečem. Nepoužívá zbraně. Takovýhle. Ne, není z League of Legends. On je úplně blbej. Ne. Není to zvíře. No tak 100% má vlasy, že ano. Ano, bojuje. A sakra se na to příště začíná. Není z Warcraftu. Není zlý. A sakra. Ano, je to z anime. Ne. Není to Sain. Ano, je to z Naruto. Tak vidíte tady, na kterém anime nejvíc ujíždím. Ne, není to přímo Naruto, nechodí v oranžových oblečení. Nemá speciální oči. Ano, má černé vlasy. Co tam ještě máš, he? Ano, tak jako je to teenager, že jo? A on už to ví. Tak to je samozřejmě, že jo, že když mu odpovíte na tohle. Ano, je to genius. A teď tady vyjede. Ano, je to genius. Kolikrát to mám říkat, že to je genius. A tada, toho jsem si myslel, ano, je to přesně ono. Teď mi to úhod. Tak co jsme mohli zkusit? Ano, jo. Jsme nějakou YouTubeovou senzaci, koho z YouTuberů? Zkusíme z YouTuberů. Zkusíme Mac Citrona. No, nebojuje. No, bojuje. Určitě, Citron určitě bojuje. No, v reálu určitě ne. Možná v Minecraftu bojuje. Ano, existuje doopravdy. Doufám, že se mě ne... No, více 40 mu 100% nebude. Ano, je to Čech. Ano, je známý díky YouTube. Ne, nemiluje alkohol. To se pil tady za stejkem. Nemá masku, není to nejfake ani Aska Gangsta. I když Aska Gangsta snitch. Ano, má Minecraft videa. Ne, není to ment, není jeho oblíbená barva zelená. Short hair, no tak to má 100% má krátký vlasy. Ne, není tlustý. Tak co? Neuhodneš Mick Citrona. Ano, chodí do školy. Ale Mick Citrona neuhodne. Ne, to on se mě zeptá, jestli je to Čechem, odpovím, že jo, a teď se mě ptá, jestli je to... Nevím, asi ne. Jak mám vědět, co nosí za oblečení? Není známé díky League of Legends. No, ano. Tak co? Ne, není z Minecraft boxu. Ano, je známý převážně díky Minecraftu. Ne. Ano,
check. Origins. Nemá dark hair. Ty vado. Ne, mezi 20 a 25, to ne, to je moc. Queen? Ne, gamer to není. Ty vado, to nevím. Asi. Sing songs ne, není. Nespívá anglicky, pokud já vím. Tak schválně, ukaž se. To neuhodneš mi strana. To není možný. Schválně, koho si myslí? A já myslím, že... No, že kdo je to? Já neví, neuhod. Porazili jsme ho na Make Citrona. Tak ho zkusíme teď. Když jsem to hrál jen tak asi se dáme úhod. Tak zkusíme... No 100% neboju, já si to ještě rozmyslím mezi tím. Co to bude za otázky. Tak zkusíme PewDiePie, že ano, proč ne? PewDiePie je přece jenom nejznámější po celém světě. Sice nevím, to hra vůbec nemám páru, kolik mu je. No to je přesně ono. Já si myslím, že mu není 40, 100%. Ale ani jako úplně extra mladý nebude. Není mu 40. Není to Čech. Není to holka. No tak to nevím, jestli je to nějaký zpěvák, producent, nebo něco takového. Ne, není to herec. Ale je známý díky YouTube. Ano, žije v Americe. A sakryš už něco tuší. On to ví, on už to určitě ví. No tak to nevím, hele, to nevím úplně jistě. Natáčel Minecraft videa PewDiePie. On se dělá srandu. On se mě ještě ani nezeptal. Jako, jestli je to PewDiePie, už se mě ptá jako... Nevím. Jestli je od PewDiePie. Nevím. Mám vědět tady to tyvo. Ne, asi. No, tak to nemám, nevím, jestli má starší sestru, jako. Nevím. Teď jsem trkl do mikrofonu. To podle mě hrál Amnéžu. No 100% není had. No a já se potom podívám, jak dlouho natáčím. Ne. Ne. No. Nemá bílou masku. Tak to nevím. Co to napíše PewDiePie? Dívejte, jak tady budu napsáno PewDiePie v srdce. Ne, on to neuhod. A já si myslím, že tady tou porážkou se můžu s vámi rozloučit. Tady ty videa nebudou moc dlouhý. No a já se s vámi loučím. Mějte se krásně a tak dále, bla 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 a čau.